už jsme zmínili mnohokrát CDčko, které se chystá, ale teď bych se mu chtěla pověnovat trošičku víc. Bude CDčko do Tap Tap dětem? Co čeká do Tap Tap v roce 2019? Tak rádi bychom natočili dětský CDčko, který by se mělo jmenovat, nebo určitě se bude jmenovat Do Tap Tap dětem. Na něm bude 16 písniček a každý člen Do Tap Tap zaspívá sám o sobě. Jano, ty máš jakou písničku? Švihlá bába. A nebo Švihlá Jana, to ještě nejsme rozhodnutý. A takhle přesně jako Janička tam bude mít každý svůj vlastní. No a potom chceme vás pozvat na výstavu Do Tap Tap příběh super kapely. To je 16 soch v nadživotní velikosti a ty sochy teď můžete vidět v domě u Zlatého prstenu, co je kousíček od Staroměstského náměstí. A tyhle sochy by teoreticky se měly přesunout do exteriéru, což je vlastně pozvánka na festival Pojď dál, který se bude konat 11.5. Kde, Jano? Na Vyšehradě. V Praze na Vyšehradě budeme zase slaňovat na mechanických invalidních vozících Nuselský most a tam právě bychom chtěli, aby už ty sochy stály venku a mohli jste se na ně osobně podívat. No a snad se nám podaří se letos dostat a zahrát si na festivale v Glastonbury. A samozřejmě, holky a kluci, poslouchejte sobotní klub Rádia Junior, protože tam se dozvíte daleko víc.